CZ. A my vás vítáme u vlogu Na chatě. A je to Dedy na Dubí. Jo, přesně. A teď vlastně ten vlog spočívá v tom, že vlastně vám to tady ukážeme. Přesně. Celý. A jsme si selfie teď. To je Jo. úplně jasný. Vlogy. My vám tady ukážeme prostě obyčejná chata. Jak vidíte, prostě Ano. hezké je tady okolí, Kali. Jo, takže vidíte, je to tady hezký. Úplně prostě. dobrý. A že kam bychom se vydali nejdřív? No, je. Tady vám ještě ukážu, tady, jak je ta chata, vidíte. To je strašně hezký okolí. Tak kam půjdeme teda? Já bych jako nejdřív upozornila oběd, jakože to střihneme. Na oběd to střihneme. No a dej to na to selfie, tyč vole. Počkej, tady vidíte Tak tady cestu, my to teda střihneme. Tady, tak, tady toto. No, tady nám za chvíli asi bude pršet. Ne, nebude. Bude, vidíte, i když mrak? vlastně Podívejte se na ten velký mrak. No a vlastně jakože je to docela velký mrak, nebo hodně. To jo, no, hodně vidí- velké. Jakože úplně to. A my to když tak střihneme, když bude pršet. No, A budeme, když když si tak, tak zahrajeme prší. jo, Takže jakože já to budu natáčet, ne? Prší, jak hrajeme. jo, asi nevím. Tak se projdeme zatím. No, zatím se projdem. Hele lidi, chtěla bych vyhypovat tady 7 lajků, protože vy jste fakt vždycky neuvěřitelný. Přesně, budeme natáčet asi 3 díly. 3 díly, no. Omlouváme se za ten včerejšek. My se teda nebudeme koupat, protože, jak vidíte, je ošklivo, zima je tady Ano. docela. Zima je hodně taková, nebo není zima, No ale a hlavně ty to, ukočím chatu. to ne. A hlavně se nebudeme, prostě tady spát nebudeme, protože děda musí do práce. Ano, protože vlastně, jakože co bychom tady dělali, my nemáme plavky. Přesně, nemáme tady A plavky. tam se nikdo nekoupe. Je Jo, tam někdo hezký se tam most fakt. je. No. A to Není tady tam už koupat. Na mě kaplo. Tam děda. Tak jdeme. Hele, to je naše sestřenice. No, je nás nová. Takže my tady prostě chodíme na, tady se chodíme na procházky prostě a Procházíme se jen tady. A takhle asi hrát prší. jo? Jo? Ale to bude až u druhého dílu, takže ahoj. Jo, takže Takže čau. no, čau.